Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru, která se jmenuje Anvil Saga. A v této hře náš malý kovář právě vyšel z našeho dolu, který jsme si postavili pod naším domkem, a bere tady tenhle pytlík plný dobro. No, jsou to materiály. Je to kov, který budeme víceméně používat pro to, abychom ho smeltovali. A připravujeme se na další den, který nastane co nevidět. Dámy a pánové, toto je naše skromná kovárna, kterou budeme muset co nejvíce rozžavit. Je se na to neúplně happy. Přinesli jsme nějaké materiály, ale já mu řeknu, hele, máme 12 kovů, víš co? Ještě si nežeren. Trošku to zrychlíme, necháme ho zaběhnout ještě do dolu, protože měsíc už za chvilku zapadne. My musíme vykopat co nejvíc a musíme se připravit, abychom byli ready na ten nápor těch zákazníků, kteří už se blíží. Co my teďka aktuálně uděláme, je otevřeme obchodníka a objednáme si další bednu s materiály, protože jich budeme potřebovat opravdu hodně. Zatím umíme zpracovat pouze obyčejný tady tenhle or, následně tady budeme mít i další věci, ale těch se teďka bát nemusíme. No a my vzhledem k tomu, že už se nám blíží ráno a nejsme až tak moc unavení, sedneme si přímo sem k peci. A dámy a pánové, začneme žhavit, začneme pumpovat veškerou tu sílu. Já miluju kovářské videa, vy byste nevěřili, kolik jsem jich natočil. Máme 12.30, přišel obchodník, flákal to sem, 21, výborně. Takže my teďka musíme připravit, protože naši zákazníci budou přicházet a budou chtít řetězy, budou chtít hřebíky a všechny tyhle věci. My jsme kovář ve středověku, co víc si přát. Ale samozřejmě budeme potřebovat, abychom měli připravené ty ingoty, abychom je mohli použít, že jo. Takže čím déle zůstaneme zavření a čím déle budeme péct, tím pro nás lépe. Náš kovář má taky speciální abilitku, je, že používá pec vysoce obezřetně. A to znamená, že je 20% šance, že nepoužije ten or. Takže jeden z pěti máme zdarma. A to se mi velice líbí. Dále je to míru milovný bojovník, takže nebude dělat nic pro armádu, OK. A následně je to gold miner. Šance, že najdeme zlatou nugetku, je celých 5%. OK. Dámy a pánové, já myslím, že je na čase otevřít náš obchod. Máme 11 ingotů, 12, a chviličku to přijde a jsme připraveni na to, abychom zajistili všechno, co potřebujeme. Můj aktuální cíl je vydělat si dost peněz, abychom si mohli zařídit i nového dělníka, protože oni jsou poměrně drazí. Takže jednoho z nich bych si chtěl koupit, ale to nám ještě chviličku bude trvat. A vypadá to, že tady máme prvního zákazníka, který vyžaduje tady tohle cejchovadlo, nebo co to je. Bude to stát 3 ingoty a dám za to 11 peněz. Beru, hele, ukováme to tady. Vypadá to výborně, máme 3, tím se vůbec nemusíme bát, jsme skoro na maximum, takže optimální. Flus ho tam, díky, stav se znova. A pozor, tady nějaký pan bandita chce hřebíky. Což já mu teda velmi rád dopřeju, protože to stojí 4. Takže já se moc rád zbavím mých připravených materiálů. Hřebíky byly, dámy a pánové, středovku vzácný materiál, nejen tak snadný na výrobu. Máme hotovo, peníze se nám sypou do pokladničky, ještě musíme přetavit, já si, dámy a pánové, zavolám další materiály. Ať jsme připraveni, ale ty seš kovář ve jménu královny, říká, budeme muset dávat daně. Aha, tak hurá na ně. Jenom berete hodnostným lidem. Nic se nezměnilo o středověku, nic se nezměnilo. Zaplatíš anebo ne? Jasně, za 12 peněz tady nebudu dělat problémy. Další hřebíky, kurně, já budu potřebovat hodně hřebíků. Přichází Francouzi a chtějí po mně, ať tady dělám daně. Horor. Zvládáme to naprosto krásně, peníze jsou pořád na stejném čísle a ženská chce zámek. Výborně, nebo možná hrad, ne, tohle definitivně zámek. Dostali jsme tady další or, to je ideální. Jak říkám, další dělník by byl úplně super, protože bychom měli možnost zároveň těžit a zároveň nosit, zároveň smeltit. Teďka máme, děláme to všechno tak trošku na knap, ale zatím máme malinkatou skromnou kovárničku, tak je to v pohodě. A jak vidíte, tohle my nebudeme moc udělat. Employee must read instruments and tools books. Ok, my nemáme přečtenou tuhle knížku. Podíváme se, jestli si nemůžeme náhodou koupit. Řekl bych, že ne. Takže to dáme pryč, bohužel tuhle zakázku nemůžu přijmout, je mi to velice líto, budeš si muset najít jiného kováře hnedka za rohem, jak Starbucks, tady bude zase nějaký další. Nezoufej, já budu teda rybářský háček. Beru, pojď. Nebo možná nebude rybářský háček, to je moc velký háček, to bude háček na nějakou kořist. Tak, za chvíličku dostaneme další skill do smeltování. Tady je to napsáno jako meltování, ale ok. Kolik by stála ta knížka? My tady máme nástroje. To je úplně boží, ale my nemáme, já tady nikde nevidím tu knihu, kterou bychom potřebovali, máme tady spoustu jídla, to je hezké, ale nenacházím tady nic pořádného, takže na to pečeme a jdeme smeltit, budu velmi zapškle smeltit. Mně by se strašně líbilo, kdyby řeklo, co to je, protože tohle, jako mohly by to být třeba čepele, jo, já v tom vidím, že by to dost dobře mohly být nějaké čepele, nebo by to mohly být kovové kalhoty. Co v tom vidíte vy? Já se seriózně ptám, co tohle vidíte vy? Prosím vás, napište mi komentář, já potřebuji někoho dospělého, aby mi řekl. Řetězy dělá moc rád. Řetězy jsou easy a dostali jsme na to 12 peněz. Zároveň si musíme trošku hlídat frakce, jak tady máme, protože tady máme, je to Anglie, Francie, banditi, následně kostel, náboženství a čarodejnice. OK.
prosím tě, můžu si půjčit tvoje peníze? Vrátím ti jich více. Kolik? Je takhle, že on chce, jasně. Tak, moje energie už je proklatě nízko. Dobré, uděláme to na dluh, ale budu se mračit. A zase nevím, co to je tohleto. Dámy a pánové, budu muset zavřít obchod, nedá se nic dělat. Já to teda zavřu. Protože už teďka se na to děláme chyby, jsme unavení. No, nejde mi to, sekl jsem se do prstu, je to debilní. Takže vzhledem k tomu za chvíličku přijde noc. Díky. Uděláme si ještě jednu cestu do dolů a pak půjdeme spinkat. Tak. Předtím, než se půjdeme vyspinkat, se půjdeme najíst, ať to máme pořádně, a já bych chtěl spát v noci, víte co? Takže my tady máme, půjdeme si udělat nějaké jídlo. Tak, nemáme žádné další, měli bychom si koupit jídlo, takže já tady koupíme si tohle. Pěkně si to uvař, dej si papáníčko. A sněz to, ne? Tak, potřebujeme, ať se najíš. Obchodník nám teda přinesl zásoby, výborně. Tady na mě kdo koukne, vidíte? Co to kurňa má být? Ten někdo kouká do ložnice. Dobrá, pořádně se najíme. Tak, najezení jsme jak nikdy ještě předtím. A jdeme spát. Asi si od duchovníka ještě objednáme. No ne, teďka je na cestě. Objednáme si od něj i nějaký ten materiál. Protože budeme potřebovat další kov. Dobré ráno, uprostřed noci. Našavíme nějakou tupec. Připravíme si ty materiály na veškeré ingoty, které tady máme. A za ránem otevřeme naši pekárnu. Je to v podstatě taková pekárna, počkej, budeme sledovat. A teď se nám dal jeden zdarma. Ještě jeden, dej mi ještě jeden zdarma. O, další zdarma, ještě jeden. Pojď mi, dej mi ještě jeden. Já mám rád, když dostávám věci zdarma, kdo ne? Dobrá. Můžeme otevřít obchod. Máme aktuálně full, nemáme kam to dát. My tady můžeme upgradeovat v podstatě každý ten element, co my tady máme. A zároveň si můžeme stavět i nové místnosti, kdybychom potřebovali postavit skladiště nebo místo pro spánek dalšího nějakého zaměstnance, však si to umíte představit. Trošku jsme se to nenačasovali dobře. Tak já si půjdu ještě lehnout, než přijde nějaká. Počkej, já jsem neotevřel. OK. Půjdu si trošku lehnout, máme všechno připraveno. Lidi spí, já se jim nedivím. Já za chvilku se probudím. Tak, Robin Hood po mě chce řetěz, uděláme mu řetěz. Tak. Teď jsem najezený, jsem happy. Musím si přečíst jewelry book. Já nevím popravdě řečeno, kde se ta jewelry book. Moment. Tady jsou consumables. Books for workers. Item is currently out of stock. Je mi to líto, brácho, nejde nic. O, já jsem mu to zamítl, prosím, já ti dám víc. Já to fakt nejsem schopný udělat. Nemám dostatečně velké IQ, nebo já nevím. Chceš udělat lahvičku? Ze železa? Co kdybych ti udělal z olova, bys měl i speciální nějakou lahvičku jedu k tomu. No nevadí, nedá se nic dát. Dobré, beru. Co chceš ty, pane neučesaný? Helmu? I will not make murder weapons. Jo, takže to je zbraň, dámy a pánové. Kterou já teda dělat nemůžu, a teď už to nemůžu ani zamítnout. Ono občas je trošku těžké poznat, co to přesně je, jestli to je nějaký pluh nebo něco takového. Ale očividně on říkal, že nebude dělat věci, které jsou nebezpečné, které jsou pro válku. Takže tenhle týpek tady bude muset stát do té doby, dokud nebude mít hotovo. A teďka, dámy a pánové, teďka si pojďme pobavit. Je tohle zbraň, je to rybí ocas, je to... Dobré, naštěstí to není. Tady nemáme armor making, které musíme bohužel odmítnout, a dostali jsme quest, abychom si upgradili náš stol. Máme popularitu 20, což je zajímavé, protože my si musíme upgradenout the stall. A když já si chci upgradenout the stall, tak potřebuji fame level 50. A 200 peněz. OK. Tak, tohle je asi zbraň, to rovnou řeknu teda ne, bohužel, je mi líto. Tak, co to kurňa je? Tenhle týpek chce zámek, Ježíši Kriste, to já nevím, jestli je bezpečné, moje postava je pacifist. O, čarodějnice. Nemám kotel, ale je mi líto, že musím odmítnout někoho, jako seš ty. Ženo. Dobrá, dáme pane, zkusíme jednu věc. Já aktuálně řeknu, ať on dej kopat do dolu, protože my potřebujeme hromadu nového materiálu a neustále se kopat je trošku hloupé. Takže necháme to chvíli běžet a budeme sledovat. Já máme 10 ze 30, tak schválně. A máme 20! Parádička. Takže, co my teďka uděláme, půjdeme se vyspat, to bude asi trvat moc dlouho, ale to nám... Vítej! Vedu vojáky. Chceme mít camp. Equipment. Já nemůžu udělat štít, je mi to líto, já bych je udělal, ale já doslova je nemůžu udělat, je mi to fakt moc líto. Tohle není dobré místo pro tvůj camp, měl by si odsmahnout někam jinem. Ach bože, já jsem chtěl, to bylo hodně peněz. Proč máš takové trejty? Tak, vypadá to, že profesionální vojáci se zabydleli poblíž. OK, co znamená, že máme větší ceny. Vojáci budou chodit častěji. Ach bože,
a rytíři mě chovají, ale ne, já nemůžu dělat vojáky, já musím koupit nového kováře, protože ty jako, to je špatný tohleto. Tak, vstávat, nemůžeš se vyspat doplna, takový luxus tady nefunguje, uvař mi nějaké pořádné jídlo a ty budeš v dolech, ok? Ty budeš v dolech, ne, se pořádně a tím méně ubývá energie, ty budeš v dolech, já potřebuji někoho koupit dopředu, prosím, ať je tu někdo, 180, 150, a Rory, pojď. Rory je můj brácha. Tak jo, jdeme, je dobře, nejezený, fajn, zapneme obchod a jdeme na věc, potřebujeme koupit Roryho, děj se, už jsou tady ti vojáci, to snad ne. Ty chceš udělat helmy, já mi to líto, nemůžu udělat helmy, bo jsem divný žena. Prostě můžu dostat půjčku. 14 coinů na taxis, to se nedá nic dělat, ok, uděláme řetěz na dluh, to je jedno, já jim věřím. Další řetěz, uděláme dva řetězy, jeden na dluh, druhý není na dluh. Tak. Výborně. 126, potřebujeme Roryho, čarodějnice. Chci najít kámen mudrců, neumím to dělat, nech mi chce prodat tu knihu. Zámek, pojďme. Let's go, potřebujeme peníze na Roryho, snad se nezrotuje někdo jiný. Když to tam 13 peněz, kupte si někdo zlatý zámek. Podkovička, dáme si, doufám, že to nepočítá jako zbraň. Vypadá to, že ne, optimální voják, musím říct ne, mi to líto, prostě nejsem schopný. Máme 150 peněz, let's buy some Rory. Hire worker, test applicant, final skills. Beru, Rory je dobrý, to je on. A dámy a pánové, Rory je tady, woohoo! A Rory nemá zatím žádné traity, je to Herkules. A on, kruci. Nemáme knížku, to nevadí, to musíme zamítnout, ale... No, vidíš, jak jsme to vymysleli tady. Takže ty běž do dolu, Arture, a Rory bude vepředu, Rory doufám umí tak, a Rory začni tady kovat. On je teda Herkules, což znamená, že nespomaluje se jeho movement speed, což to nám tady moc nehodí, ale věřím, jakmile dostane nový level, tak to bude moc fajn. Tak jo, máme dva lidi. Už to začíná fungovat celkem dobře, se budu se oddálit kameru, koukej na mě. Hřebíky pro čarodějnice, let's go. Tak. A teďka můžeme dělat i ty zbraně. Neumím tohle dělat. Já se podívám, jestli náhodou se to nerestocklo v obchodě. Nope, žádné knížky neumím koupit. Nedá se nic dělat. Tak a teďka, 27, teďka to můžu udělat. Yes, můžu dělat v konečné zbraně. Za 27. To je excelentní cena. Jako proč můžu tohle udělat a tohle už nemůžu udělat? Nevím, proč jsem tam ten armor mohl udělat. Ale díky bohu za to, protože na tohle bylo hodně peněz, zatímco tady chudák Artur už nespatří světlo světa. Tak jedna helma, druhá helma, jo, máme vojáci. To je dobré pro biznis. A děje se tady cejchovadlo, nebo co to je, nějaké Včko. Úplně dokonalý. Koukej se na to, kolik se nám ty peníze sype. Tady máme úplně super a nemusíme kupovat nic od toho obchodníka, to je úplně bomba. Z toho mám teda velkou radost. Jak je na tom Artur? Artur je unavený jak pes. Artur by se měli vyspat. Artur by se měli vyspat, to je to, co by měli dělat. Nemáme čas, prosím tě, můžu dostat další půjčku. Já půjču všem peníze, dámy a pánové, já jsem nějaká banka. Já si myslím, že jsem tak trošku zbančil. Hele, dobrý, zavřeme obchod, myslím, že to je v pohodě. Arture, ty se půjdeš vyspat. Běž si teda lehnou, to bude v pohodě. A Rory, ty běž ještě vysmeltit ten zbytek. Můžeme ten obchod ještě na chviličku otevřít, teda zatímco Artur bude spát, já tady ještě budu něco málo smeltit. Vyplýtváme tohle. To bude úplně optimální, máme 110 peněz, to se sype, hřebíky jasně dostaneš. Já tady jenom dosmeltím tenhle cyklus. A jdeme na věc, výborně, mám teda 8 ingotů. Tohle můžeme udělat obě dvě a myslím, že další už bohužel ne, takže zavíráme obchod. Je mi to líto, hošáni. Tak, perfektní. A tím co Artur spinká, tak ty to tady dosmeltíš ještě. Super, a běž uvařit nějaké jídlo. Ne, že bychom ho potřebovali v tuhle chvíli, ale doufám, že se neskazí, takže je to vlastně moc fajn. Arture, to ti musí stačit, stávej a Rory, ty si budeš vyspat trošku, ať máš trošku energie. Artur zase zpátky do dolu musí nagrindit ty ory, jinak to nepůjde. Ory and the Blind Forest, to mě baví tohleto. To mě velice baví. Já tak přemýšlím, že udělám jednu věc a to je, že kdybychom dali furnish the room, můžu tohle posunout někam blíž, aby nemusel tak daleko chodit? Ne, prostě to je nejblíž. Já to dám aspoň trošku blíž. A s tímhle se nedá pohnout, protože on je možná uvnitř. Kdyby se to dali? Počkej, mám takový nápad, jo? Jakmile on vyleze ven, tak já to pozastavím a zkusím to pozměnit, aby to bylo... kruci, to fakt vypadá, že to tady nevejde. Já to dám úplně na pixel takhle. Tak,
A teďka tohle, prosím, ať se tady vejde. Nevejde, nevadí. Tak je to nejblíž asi takhle, co se dá, no. Neměl by Artur chodit tak moc daleko, protože on je takový starší a pomalý pán, takže to nám vůbec nevadí. Tak, Rory mezi tím dostal level a dostal level způsob 20% šance, že to že máme úplně krásně jako předtím, super. A dokonce je to early bird, prefuje práci ráno. OK, 20% šance, že dá order. Počkej, cože? 20% šance, že every order that starts to be 20% šance. Dobře. Takže on je ranní ptáče. Tak ranní ptáče, let's do this. Let's do this, už neplýtváme žádné peníze za nakupování materiálu, teďka už jenom jsme těžce v zisku. Tak, čarodejnice asi, já nevím, jestli jako... Můžu zaplatit později? Zaplatíš později, není problém. Vymyslíme, ještě mi jako nikdo nepřišel zpátky s těma penězma, jo? Všichni jako slibujou, já nevím, jestli to jsou proti samý lidi, nebo jak kdy to přijde. Ale ještě jsem to nějak nepostřehl. Tak, hřebíky a zámky, to je knížka nějakého průvodce po středověkých budovách, ale to je jedno. Kruci, jenom našli ingoty, já to nestíhám pálit. Další dva, přijmu to, všechno udělám. Potřebuji jich pět. Tak, tomuhle dáme větší prioritu. Šest, oh kurde. To musíme přijmout, to musíme udělat. Tak, 6 za 25 není úplně nejlepší cena, ale rozhodně to není špatný. Kurde, potřebujeme dalšího nějakého sluhu, který nám tady bude pálit tyhle věci. No já to přijmu. Já přijmu obě. Já si myslím, že to dopadne dobře. Ale tohle už nesnilo, ale. Takže uděláme tohle jako prioritu, potřebuji šestý. Tak. Tak, to asi nestínu. Asi nestínu tenhle udělat. Ok, nevadí, pojďme pálit. Je mi to líto, je mi to líto. To neklapne. Kurde, děje se, kolik lidí tady chodí, to je úplně super. Tak, tobě budeme muset bohužel říct ne. Tobě řekneme ano pro změnu. Tak. Tenhle chce 3, to by taky řekneme ano. Tenhle chce 18 za řetěz, protože to jde na dluh. Tak to určitě vezmeme. Tak, potřebujeme 3 ingoty. Kurde, taky zmatek, mě se kolik má peněz. Tak. Potřebuji ještě jeden ingot. Stihneme to, to je takový dobrá cena, já bych moc rád, ale ne. Ok, tak uděláme tohle aspoň. Tebe ne. Tebe jo. Ty jsi naštvaný už rovnou, preventivně, to se mi vůbec nelíbí. Tak, let's go. Jedna zakázka. A druhá zakázka. A třetí zakázka, ne, protože už nemám ingoty. Je mi to líto, hoši, vy to spotřebováváte tady tolik železa, aby v Nurheimu měli radost. Tak, Artur se mezi ním rozhodl, že půjde spát. OK. Hoši, já to asi zavřu ten obchod. Nebo takhle. Tyhle dvě ještě... OK, můžu přijmout ještě jeden, který je trojkový. Tebe ne, bohužel. A zbytek, je mi to líto. Už nemáme ingoty. I have no ingots. Tak, jsem úplně na suchu, ale mám 300 peněz, multi tondo. Tak, koupil jsem novou místnost, já totiž nevím, jak získat více prestiže. Já mám aktuální kapacitu 20 a já potřebuji 50, abych splnil tenhle quest, že máme upgradenout. Takže, popravdě řečeno moc nevím. A zavoláme obchodníka, ať nám přinese nějaké to jídlo a mezi tím Rory půjde... Co to je? Co to je? Jo, to jsou dělníci, já. Rory půjde mezi ním do dolu, on většinou v dole nedolí, ale to vůbec nevadí. Nějakým způsobem to prostě uděláš a teďka, jakmile to odevzdáš, tak si budeš udělat jídlo. Hotovo. Tak, room is empty. Můžu mít kuchyň, můžu mít living room, nemůžu mít a nemůžu mít ani nic. Tak, tahle místnost prostě zůstane očividně taková, jaká je. Nemám totiž nic dalšího odemčeného. Nemůžu si koupit něco? Arture, dobré ráno a dobrou noc, zase do dolu. Světlo je jenom pro pracující. Slunce si zaslouží jenom ti, kteří vykopou spoustu materiálu. Takže teoreticky, pokud to chápu správně, když si vylepšíme styl těhle, ano, děje se na to fame plus 5. Co znamená, že aby jsme se dostali trošku dál, můžeme si změnit design našich zdí a všeho možného, co tady máme, abychom zvýšili ten cap toho fameu, který my máme. Takže když změníme zdi u všech místností, což je poměrně drahá záležitost, tak jsme na fame 35 a potřebuji ještě 15, abychom mohli upgradenout ten stůl na další level. OK. Tak, Rory vstávat, Artur už nemá volnou bednu, takže pojďme mu tady spotřebovat, ať to nemusí nosit. Vysmeltíme to celé, ať máme nějakou pořádnou rezervu. Artur přinesl 3 na 1, viděl jsem dobře, já si musím vyleštit svoje oční bulvy normálně. Dobře on. Takže tím, že jsme zvýšili vzhled téhle budovy, máme možnost dostat se trošičku dál v rámci fejmu a můžeme upgradenout tenhle stůl. Optimální. Co tady pobíháte vzadu? Něco se děje? Tak, Francie chce, zaplatím 21 peněz. Já nemůžu. Kurde, já jsem zrovna neměl peněz. Tak teďka na mě přijdou Frantíci a budou po mě co chtít. To vůbec nevadí.
uděláme jeden na háček, tak je to správně. Teďka, když přijde Francie a bude chtít ty peníze znova, tak s tím nemám problém. A je, to možná bude on. Ne, chce armor. 27. No, prosím, ano. Uděláme háček. No a teďka, dámy a pánové, nastává grind, kde já musím nazbírat dost peněz, abychom upgradil z co nejvíce místností, získal co nejvíce fejmu a potom se dostal na to, abychom mohli upgradenout tenhle stol. Na to se ale podíváme v příštím videu. Anvil Saga je jednoduchá, ale celkem unikátní hra. Líbí se mi, jak člověk víceméně tady takhle může fungovat skrz celou budovu a nemáš jenom jednu postavu, to by bylo možná trošku nudné. A pokud máte zájem o další video, tak mi napište, co jsou ty dvě čepele, když to chtějí objednat, protože já pořád nevím. Mějte se krásně a zatím. Tschüss.